mnoho štěstí. Pozdě. Ano, poněkud jsem se zdržel v čistírně. Já myslela, že vy se nespoléháte na výmluvy, Frasere. Máte pravdu, mrzí mě, že se musím omlouvat. Kdybych si byl toho kouře všiml dřív... Kouře? Ano, u žehlícího lisu došlo zřejmě ke zkratu. Než jsem dostal ven personál, byly už věšáky A až E úplně v plamenech. Zachránil jsem pak jenom tohle a obávám se, že je ožehnutý. Běžel jste do hořící budovy, abyste zachránil svetr? Ano, pane. Promiňte, ale připadá mi to jako naprostá hloupost. Ano, pane. Nesouhlasíte? Ne, pane. Hloupost by byla zachraňovat kožené chrániče vašich kalhot. Smíte jít. Mám přece výpověď. No, pár dní to potrvá. Jste totiž státní zaměstnanec. Musíme vyřídit formality. Můžete mi to usnadnit a požádat o přeložení. Ano, to bych mohl. Zvažte to. Ano, zajisté. Smíte jít. Nechcete si vzít brýle? Já nenosím brýle. Rozumím. Tak tu žádost? Ano. Slyšel jsem o volném místě v Kamloops. Tak zatčení jste provedl vy? Je to tak. Detektive, kdy jste byl požádán dostavit se na místo činu? Volali mi v 9.15 a já se tam dostavil přibližně 5 minut poté. Prosím, teď nám řekněte, co se stalo po vašem příjezdu před ten obchod. Když jsem tam přijel, bylo místo činu už zajištěno. Policisti prostor oddělili páskou a lékař právě obstarával odvoz těla majitele obchodu. Byly tam stopy zápasu? Ne. Už si to uvážil? Je to teprve hodina. Měl bys si souhlasit. Tato. Byli nějací svědkové? Přihlásila se očitá svědkyně paní Rosana Torézová. Vyslechl jsem ji a na základě jejího popisu jsem zorganizoval identifikační přehlídku. Označila tam svědkyně někoho? Označila zde obžalovaného. Můžete nám ho ukázat? Pan Robert Kruger. Po té identifikaci jste požádal o povolení k prohlídce? Ano, a nalezli jsme ruční zbraň ráže 9 mm. Která odpovídala kulce, jež zabila pana Garciu. Balistická zpráva je věc doličná 23. A co bylo dál, detektiv? Zatknul jsem pana Krugera za ozbrojenou loupež a za vraždu. Děkuji. To je vše. Smíte opustit lavici svědků, detektive. Chtěla bych předvolat paní Torézovou ctihodnosti. Prosím, Rosanu Torézovou. Hrozně mě chce. Asi tě chce zabít. To taky. Paní Torézová, večer 14. června jste se vracela domů po Center Street, když jste tam zaslechla výstřely. Neměli bychom raději ještě počkat? Ne, to je už všechno, kromě té střelby. Střelby? Popište, co jste viděla, když jste se otočila směrem ke zvuku výstřelu. Ne. Neviděla jste obžalovaného vycházet z obchodu navádění. S hovinami? Zamítá se. Co jste viděla? Nic. Nic? A co ta vaše výpověď detektivu Vecchiovi? Byla tma. Promiňte. Jak to tady bylo? Zmýlila jsem se. Zmýlila? Chtěla jsem mu tak to říct, dost, ale... Co to sakra znamená? Ctihodnosti žádám propuštění. Vy oba do mé pracovny a to hned. Prima, moc prima. Televize Nova uvádí epizodu z kanadského televizního seriálu Směr jich. Hrají v českém znění Petr Svoboda, Jiří Kvasnička, Miloš Vávra, Libor Hruška, Tomáš Juřička a Kateřina Brožová. Váha důkazů, jejich přípustnost a relevantnost. Ozbrojená loupež, vražda, úmysl spáchat... Křivá přísaha. Křivá? Nemluvě o hrubém pominutí práv mého klienta podle článku 5 a 7. Nepropustíte-li ho okamžitě, podám na procesní řízení... Ty vaše řeči si nechte pro své zákazníky. Tak vyškrtnete tam tu zbraň? Ctihodnosti. Bez svědka není povolení k prohlídce, bez něj není zbraň, bez ní není proces.
Máte slovo. Ctihodnosti detektiv Vecchio je zkušený policista s mnoha úspěchy. Při podvrhování důkazů. Keci. Varuji vás, detektive, při tomto jednání jste stále v pravomoci soudu. Co ta svědkyně? Právě přece odpřísáhla, že ho tam vůbec neviděla. Ano, a já mám v ruce její písemné prohlášení, že ho viděl. Detektiv Vecchio má s mým klientem dávný spor. To je irelevantní. Ale ne, vždyť jsme mimo soudní síly. To je jasná perzekuce. Nechte mě už být. Mít jasno, detektive, vy a Kruger máte dávný spor? Ano. Už jsem jednou zatknul pana Krugera za podobný čin. Můj klient byl tehdy osvobozen ctihodnosti. Obvinění si detektiv Vecchio prostě vymyslel, zjevně, jako je tomu i teď. Tehdy přepadnul v trafice starou ženu a uniknul trestu. No a od té doby po něm jde. A nebude to možná jen tím, že nepřestává páchat trestné činy? Tahle žena tvrdí, že jste ji přinutil ke křivému svědectví. Ta žena lže a někdo by měl zjistit proč. Zakazuji vám další styk se svědkyní, jasné? Žádám o odročení, než žaloba ověří okolnosti případu. Zvážím to, paní St. Laurentová. Do té doby chci zprávu o stavu osvětlení před obchodem oběti toho večera a o možné viditelnosti. Chci seznam předchozích zatčení pana Krugera. A především ty vaše zápisky o obou případech. Ctihodnosti, já nevím. Vedete si záznamy o svých případech? No, to ano, ale... Přineste je dnes do 3 odpoledne. Ona tvrdí, že jsem ji nutil. Prokáží tvé zápisky, že říkáš pravdu? Ne, ale když je nepředám, bude to vypadat, že lžu a Krugera pustí. No, dobrý den. Ten tu ještě scházel. Vy už se nezměníte, Vecchio? Nezapomněl jsem vám říct, jak skvěle na žalobkyni vypadáte v tom kostýmku? Já vám radím dobře. Najděte ty zápisky. Další šance nebude. Dělá jen co Vicky. Schody? Nemyslíš? A co? Že dělá jen co Vicky. Nevím s čím. Nic. Neoficiální zápisky, proč je vůbec máme? Z blbosti? Neopatrnosti? Co si myslíš, Vecchio? Jsou to jen mé soukromé zápisky, nečekal jsem, že je někdo bude chtít. O ne, kdepak. Občas si něco naškrábem na obrousek nebo na sirky, neužíváme tiskopisy. A pak jsme překvapeni, když nás advokát obviní, že zadržujeme něco, co ani nemělo existovat. Každý Polda u nás má svůj notýsek. Jo, ale ne, každý na něm lpí, přestože ho jednou může dostat za mříže. Jak se na té věci podílí on? Zcela neoficiálně, pane. Čím to, že mě to nijak neuklidňuje? On za to nemůže, je Kanaděn, pane. Mají za pořádek body navíc. Obdivuhodné. Ale vzhledem k citům, jež státní návládník Červenáčkovi chová, bych vám vřele doporučoval, abyste je držel co nejdál od sebe. Průběh tohoto procesu zatím hraničí s naprostou beznadějí. Nikdo tím není víc znechucený než já, pane. Mrzí nás, že v tom zasvítáš. Díky za falešný zájem. Volala nám státní návladní. Chtějí snímky pouličního osvětlení u toho vchodu. Tak udělejte, co si návladní přeje. Gardino? No, no. Zbav se té bratky. Zkusil jsi? Na to snad nedojde. Ještě archiv. Elaine odeslala si mou... Díky bohu, že jsi mi zavolal, Vecchio, jinak bych snad začala užívat života. Tak, co třeba den volna? Říká ti to něco? Ručník? O jediném volném dnu za 2 týdny bych chtěla mít klid, trochu si odpočinout a dát se do pořádku. Elaine, nemáš žádný život, neskuhrej. Kondicionér? Kruger Robert D. zatčen v červnu 94, ozbrojená loupež, vražda, bez předběžného řízení, šel před porotu. Nic nevím, chci domů. Elaine. Já nesnáším okresní archiv. Nenávidím ho, nenávidím, nenávidím! Při tom přepadení zemřel člověk, zabil ho Kruger, ale všem to bude jedno, když budou myslet, že Polda, co ho zatknul, je špatnej. Musíš mi pomoct. Tak, dobrá. A navíc má službu pašák Eddy. Miluje tě. Cože? Kartáč? Hledáte procesní spis? Je to tak, my většinou chodíme do archivu právě z tohoto důvodu. Jo. Vy něco chcete a to hned. Tak jsem tu já. Proto mi říkají pašák Eddy. A taky pro něco jinýho. Samozřejmě to není všechno podle abecedy, ale najdu, co chcete. No? Žádné lampy, 2 bloky kolem. Ani neony, osvětlené nápisy, nic. Co si nám ale mohl říct? Něco tam svítit muselo, když jsem tam viděl já, musela tam vidět i ona. Nebuď na nás naštvanej, Vecchio.
Hraješ na levačku. Jak ti máme pomoct? Jo, díky za váš projev důvěry. Vecchio. Pokud jde o viditelnost, mám tady snímky potvrzující, že je nepravděpodobné, aby tam svědkyně mohla někoho vidět. Řekla, že může identifikovat muže, který zastřelil obchodníka dobrovolně. A vás nenapadlo se jí hned zeptat, jak ho za těch okolností mohla vůbec poznat? Označila mi muže známého zločince, zatknul jsem ho a ona ho poznala při přehlídce. O osvětlení zajisté jsme nemluvili. Zajisté to vaše zápisky potvrdí, máte je tu? Ne, ctihodnosti ještě... žádám o propuštění mého klienta a zahájení stíhání tohoto policisty. Tohle není o mých zápiscích, je to o Grázlovi, který se snaží udělat ze slušného Foldyda Rebáka, aby jeho klient mohl být osvobozený z obvinění z vraždy. Detektive, vaše zápisky měly být před třetí v mé pracovně. Jste vinen z nesplnění soudního příkazu. Nejsem vinen vůbec ničím, jsem obětí komplotu. Ctihodnosti, přece nenecháte toho chlapa jít díky vyčuranému obhájci. Vyčuranému? Pozor, detektive. Když toho gaunera pustíte, zabije někoho jiného a já budu zaspotit krev, aby ho mohl znova zatknout. Stačí, detektive, to je pohrdání. S tím pohrdáním máte pravdu. Pohrdám celým tímhle všivým procesem. Pohrdám vámi, vámi i vámi. Zavolejte sem ostrahu. Vím, že tam bylo světlo. Je to na vás. Je to hrdelní proces, nelze ho ukončit z procesních důvodů. Nebudeme pokračovat, dokud se neomluví. Naschledanou v soudní síni. Paní Terezová. Víte, že nepodvrhuje důkazy. Nevím, spíš věřím, že ano. A kdybych našla způsob, jak do toho namočit i vás, byla bych šťastná. Hej, Vecchio. Zdá se, že budeme sousedé. Už jsi zatýkal Poldu? Tak, my odjíždíme. Promiň, to je moje věc. No, já bych docela uvítal změnu prostředí. Jaký význam může mít pro tebe změna prostředí? Když jsem měl rád pěknou vyhlídku. Na co? Na holé skály a sníh? Líbí se ti? A líbí. Tak, co si vybereme? Tato nemám kdy, mám nový případ. Fort Nelson. Měli jsme tam malý domek, jedna místnost z kamny. A tolik uhlí, kolik jsme unesli. Tak tomu panoramatický pohled na povrchový důl. Atraktivní. 3 měsíce a z té matky byl šílenec. Odstěhovali jsme se z Nelson Ford do Nelson House a už ta jména jí stačila. Skončili jsme totiž u krysí řeky. Vzpomínám na ty krysy rád. Matka ne. Docela jí chápu. Ne. Dívej se dopředu, ne zpět. Já neodcházím. Zatím. Dveře číslo 3. Jsme teď na schodišti. 215. Máš tady přátelé? Já mám všude přátelé. Takový ne. Všichni už ví, že jsi u nás. Chceš mě vyděsit? 218. Říkám, jak to je. Prima. Ano, rozuměl jsem. Volal poručík. Budeme se snažit. Víš, jak to chodí. No. Jo, to vím. Tato?
Ale ti, nebylo to tak zlé. I když... Pavoučí muži, mohli byste slézt dolů? Samozřejmě. Ty zdi, nechte prosím na pokoji. Provedu. Děkuji, vím. No, přestaň si stěžovat. Promiňte. Promiňte. Děkuji, Luizy. Jestli se to rozvíjí, jsem Laurentka. Rozumím. Oh, pro boha. Co to děláš? Promiňte, moc se omlouvám. Ano, je to moje chyba, jistě. Ano, omlouvám se, promiňte. Slyšíš mě, Frenze? Budu mlčet jako hrob. Jeď, pane, jeď. Nekyjo, hned to bude. Nem si mob. Nadrž se hezky u podlahy. Tady ten kout. Hrej. Jak se máš? Ti advokáti, co chodí k soudu, vyptávají se mě celý měsíce pořád dokola na to samý. A já jim odpovídám, na co se mě ptají. Máte ramínka? V košíku. Já na to nemám čas. Mám děti, práci. Zkusila jste jim říct pravdu? Ano. Já těm lidem nevěřím. V mé vlasti. Tihle lidi. Mohla byste... Váš manžel byl dnes u soudu? Ne. Oh, omlouvám se. Všiml jsem si prstenu. Ani můj manžel nemá čas na otázky. Ne, to chápu. Tak kdo byl tam ten muž s vámi? Jaký? Vysoký, s dlouhými vlasy. Neznám ho. Ale on vás zná. Kde je váš manžel, paní Toresová? Nevidím tu pánské prádlo. Ale můj manžel vás vůbec nemusí zajímat. Jste nábožensky založená. Máte medailon se svatým Šebestiánem, patronem vězňů, který je chrání. Ovšem, dnes nemají vězni ve věznicích dovoleno nosit takové medailonky. Může je nosit někdo za ně. Víte... Je mi líto vašeho kamaráda, ale je to Polda. Postarají se o něho. Víte vy, co je křivá přísaha? Víte, že? Před třemi měsíci viselo z domu poblíž tohoto obchodu světlo. Teď tam už není, ale jsou tu záznamy a jiné doklady. Až se to dozví ti advokáti, začnou se vás na to znovu vyptávat. Takže víte, co je to křivá přísaha? Tak na tohle já nemám kdy. Torres Edgar už byl dvakrát odsouzen za krádež automobilu. Je tu dost těsno. Byl přemístěn sem před propuštěním na podmínku. Kruger, vsaď se, jsou
jedné cele. Měli bychom na to upozornit státní návladní. Jasně, bude ráda, že jsi popovídal s její svědkyní a řekne, že jsem tě navedl. Možná bys měl najít Torese a zkusit mu nabídnout beztrestnost. V mý situaci mu nemůžu nabídnout vůbec nic. Jak bych se k němu asi dostal? Zdá se, že naše možnosti jsou dost omezené. A budu hádat, upadl si. Měl jsem podlahu, ta vyskočila a uhodila mě. Můžeš se jí ještě omluvit. Komu? Soudkyni. To nedělám. Nežádám o vaše povolení, pane, a nemá to být ani jakási prosba o rozhřešení. Pouze myslím, že byste měl být informován jako nadřízený. Já vím, že nejste můj nadřízený, nepracujeme pro tutéž policii, ani ne pro tutéž zemi. Na druhou stranu zdá se, že můj vlastní nadřízený důstojník dává přednost nadále nebýt mým nadřízeným důstojníkem, tudíž za těchto... Dost! Ano, pane? Týká se to nějak Vekia, že? To je zdravá úvaha, pane. Viděl jste ho? Ano, pane, a tvrdí, že měl ostrý konflikt s podlahou. Nějaký konkrétní typ podlahy? Linoleové dlaždice, myslím. Ano, ty jsou dost nebezpečné. Mohl bych něco udělat, abych mu nějak pomohl? Vlastně ani ne, pane, to ne. Vzhledem k dané situaci bych to raději udělal neoficiálně a sám. Myslel jsem pouze, že bych o tom měl někoho uvědomit. Nejspíš síla zvyku, víte? Chápu. A vaše nová inspektorka není typ, kterému byste snad... No, pane, ona není typ, kterému bych... No, vyjádřil bych to asi tak, že nám chybí zájem. Tušíte proč? To vůbec ne. Pojďte sem. Ženy jako vedoucí, to je dilema. Nemělo by být, ale je. Jistě? Víte, chcete se k ním chovat jako k ostatním kolegům. Chcete, aby se s vámi škorpili při sezeních plánování strategie. Chcete, aby měli propocená podpaží a třeba, aby byli cítit česnekem. Ale ne, ne, ženy ne. Ženy voní. Jsou krásné. Usmějí se na vás a než se nadějete, usmějete se taky. A když si z vás urvou první kousek, je to, jako by vám někdo probrl srdce naskrz. Pane... Pane? Ha? Nemám představu, o čem to mluvíte. Povolení je uděleno. Děkuji, pane. Hardingu? Promiňte. Jo. Je to lepší. Díky. Ano, pane. V pořádku? Jistě. Prima. Víš, že to chceš? Ovšem. Když začnem, nelze to vzít zpět. To chápu. Potom už žádný službičky. Ne, to už je všechno. Dobře. Hezky pomalu. Mm-hmm. Natáhneš ruku. Mm-hmm. Vezmeš a strčíš si ji do kapsy. Provedu, ano. Neměl bych dřív zaplatit? To by ale nebyla krádež. Skvělý postřeh. Musíte tu být? To je fakt. Jdeme tamhle. Jo. Co je? Jsem si vědom, že ti jdu špatným příkladem, ale musí to být. Št. Prozradíš tu hru. Teď! Co je? Nejde to. Snad bych zvládl něco levnějšího. Nešmilk dac? Je přece jedno, kolik to stojí. Neodneseš si to. Zatknem tě, chápeš? Na pravdu. Fraser, dokážeš to? Ano, já to zvládnu. Ne, to nejde. Nejde to, neudělám to. Na to stačí. Tak, zatýkám vás. Moc krát. Mám právo nevypovídat, cokoliv řeknu muže a bude proti mně použito. Mám právo... Thank you.
přístroj. No a dále už mohu sám. Dobrý večer. Milí spoluvězni, jmenuji se Fraser. B. Číslo 1219. A vy? Vy jste zřejmě 8356. Moc mě těší. Dobrý večer. Promiňte, rád bych se zeptal, zda byste... Ne, asi jsem se zmýlil. A, tady je volno. Zdravím vás. Patrně vás zaujalo, čeho se pokouším dosáhnout, tak tajemství dokonalých rohů je v záložce, v pevné záložce z rohu do rohu. Teď, kdybyste vzali ten konec, prosím, ano? Teď prostě radlo pevně natáhněte. Ne, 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 vidíte, že to bylo příliš pevně. Někdo jiný? Dobrý večer. 2353, dáváte přednost hornímu nebo spodnímu? Večerka v bloku cel 67. Tak, myslím, že si... No. Pěkný. Co zas je? Krysí řeka to není, je to pěkný. Jdi spát, táto. Dobrou noc, synu. Přijíždí nebeský vůz a chce mě vzít sebou domů. Přijíždí nebeský vůz a chce mě vzít sebou domů. To už stačí. Děkuji. Pane, řeknu vám, takto jsem se nevyspal od doby. Myslím, že od přijímače na vojně. Sice jsem se kdysi nádherně prospal na ledové kře plující Northumberlandským zálivem. Stopni. Provedu. Ja, to je skořice? Saze. Tak děkuji moc krát. Nemám. Dostup dál. Ale, sraže. Víte co, pane, já dneska nějak nemám hlad. Neměl byste zájem? Ty Karle, chceš ještě? Hele, Eddie, dej mu svoji. Karl chce trošku vyrůst. Jdu dovnitř. Dobrý den, mám tu celou kompletní sadu 11 svazků dějin civilizace od Williama Ariela Rota. Zájemci, co? Jo, tady. Ben, co tady děláš? Roznáším tu knihy, Ray. Vidím, ale jak jsi se sem dostal? Stejně jako většina ostatních, Ray, spáchal jsem zločin. Ty jsi spáchal zločin? Mhm. Benton Fraser, královská kanadská jízdní policie, spáchal zločin? Ty si myslíš, že bych to nedokázal, ale měl bys vědět, že nejsem až tak docela neskušený ve světě zločinu. Celý svůj život jsem zatýkal zločince, tudíž to nebyl až tak velký krok k tomu, abych sám začal krást. Krást? Ano. Ty jsi něco ukrad? A co jsi ukrad? Nechci o tom mluvit. Ne, řekni mi to, co jsi ukrad. Auto? Ne. Televizor? Ne. Co? Čokoládu. Co, prosím? Milk Duds. Milk Duds? Kolik ti soudce dal hodinu? On chtěl být schovývavý, ovšem detektivové Huey a Gardino trvali na uvalení vazby. Benny, víš, že by tě tady mohli i zabít? Nesmysl, Ray. Nevědí, kdo jsem. A ve funkci knižní hlídky má možnost volného pohybu po celém ústavu. Knižní hlídky? Ano. Co to je? Knihovník?
Ano, obdobně. Půjčuji knihy, přijímám je zpět, mám inkasovat i pokuty za pozdní vrácení a to ti tedy řeknu, není to tu vždy snadné. Je pozoruhodné, kolik zdejších čtenářů nezná nic lepšího, než ohýbat, přelamovat a jinak prznit literární skvosty, jež... Benny, co? Mluv k věci. Ano, mám to. Koho? Vězně 3205 Torres, Edgar. Kronika předem ohlášené smrti od Gabriela Marquéze. Optimista. Patrně. Měli vrátit už před týdnem. Asi ho navštívím. 13.30, návštěvní hodiny, blok cel 28. Jo, zapomněl jsem, to je pro tebe. Hledání ztraceného času, Marcel Proust. Pár stran chybí, ale jelikož je celé dílo vlastně jediná dlouhá věta, nebude to snad vadit. Moc zajímavé. A sranda? Popukání, co se žánru týče. Vážení, poslední příležitost na všech 11 svazků kompletního díla Williama Ariela Derota. Poprvé, podruhé. Hej, vaše škoda. Co? Tak co se děje? Ne, nic, vůbec nic. Nic to není. Přišel za mnou jeden muž. Nějaký druh policajta. Co jsi mu řekla? Nic. Tedy prosím tě, nerozčiluj se. Rosano. Věděl to. Já mu nic neřekla. Všechno věděl. Jdi hned domů. Je to jen do zítřka. Podívej, stačí, když to vydržíš jenom do zítřka. Jdi za Krugerem. Promluv s ním. Možná ti... Ne. Když uslyší o policii, zabije mě to snad chceš. Jo, chtěl po mně, abych tam došel. Já mu řekl, že na to kašlu. No a co on? Bolden, Život v lese od Toro, a je to thriller? Ne, tak docela. Popisuje sen jednoho muže o životě v naprosté spokojenosti. Taky jsem měl takovej. Vážně? Leželi jsme s Jay Fondovou na gauči nazí. Ano, a stál ten gauč někde v lese? Jo, možná, že to tak bylo. Tak to by se vám mělo líbit. No, skvělý, to asi jo. Mělo něj. No, promiňte. Promiňte, omlouvám se vám. Projíždí tu knižní mobil. Promiňte, projíždím. A pan Torres, ještě jste nevrátil knihu? Jo, a co? Žádají tu po mně další vězeň. Asi ho znáte, je to můj kamarád. Ne, neznám ho. Ale znáte ho. Tento můj přítel je policista. Zatknul muže jménem Kruger za vraždu majitele obchodu, ale u soudu to dopadlo špatně, jeho svědkyně lhala. A teď Krugera propustí. Vašeho kamaráda neznám a víc vám neřeknu. Víte, pane Torresi, problém je v tom, že se Kruger dozvěděl, že svědkyně má manžela ve vězení a pohrozil jí, že ho zabije. A ten muž je úplně sám. Bát by se měl váš kamarád, a ne já. Měl by, ale nebojí se. Slibuji vám, že když mi pomůžete, zaručím vám bezpečnou cestu až k jednání o vašem propuštění na podmínku. Nechci vaši pomoc. Musíte si sám vybrat. Je to jenom na vás. Jsi nějak ukecanej. Máš rád Poldy? Já jsem mu nic neřekl. Jo, jasně. To nebylo moc chytrý, já nemám zájem vrátit se za bříže. Kdybych musel, odrovnal bych napřed tvoji ženu a tvý děti. A promiňte, pane Kruger. Hrozně se omlouvám, pane Kruger, ale zřejmě jste knihu Neříkej mi zlato, baby,
nevrátil včas. Počkejte, co se tu děje? Tak my ho budeme chránit. Obklopení 9000 zuřivými násilníky. Myslím, že přeháníš. Jde pouze o 8973 vězňů. A já se bál, že nemáme šanci. Ray, jedná se o jedinou noc. Zítra bude volný a jeho žena bude svědčit. Za noc se dá zamordovat dost lidí. Jestli se chce Kruger dostat k Torezovi, dostane se tam. Přesně tak. Tak mu to ulehčíme. Benny, máš to trochu popletený. Nejlíp někoho ukryješ, když bude všem na očích. Kruger ví, že Torez je zraněný a ví, že je na ošetřovně. Nechme ho tam. Proč ne? A co podnikneme my? Bude to možná dlouhá noc. Půjdeme do kina. Mají poruchu, je to černobílý. To není porucha, ale starý film. Kdyby byl dobrý, byl by barevný. Byl natočen jako černobílý, je to klasika. Desatero přikázání je klasika. Dobrodružství Poseidonu taky. Horečka sobotní noci s Travoltou je klasika. Tohle je černobílý film. Měl jsi objednat osobního strážce. Jo, mohl si vybrat lepší kino. Potřebuju gázu. Bratři a sestry, ještě jednou dopřejme si nyní trochu zábavy. A ještě jednou, bratři a sestry, rozdělíme se o svou radost s našimi sousedy, méně šťastnými, nežli jsme my sami. Uvolněte tudíž, prosím, první tři lavice, aby měli kam usednout. A žádám vás ještě jednou, žádnými slovy, žádnými skutky, a ani pohledy v nich nevzbuďte pocit, že by zde nebyli vítáni. Tak kde pak je? Jako bych to cítil, špek. Nějaký návrh? Nic mi nenapadá. No, honem něco vymyslí. Dobrá.
Stůjte! Zůstaňte tam, jsem příslušník královské jízdní policie. Neuděláte to, že ne? Myslím, že ano, Ray. Ty víš, jak odsud ven? Šachtou? Není tu. Mříží? Není tu. Kanálem? Jsme moc velcí. Kluci. Tohle vyřídím s radostí sám. Eba se s nima, jdi po ní. No. No. Nemám tě rád. Chci, abys něco pochopil. Ten muž choval se ke všem slušně a zdvořile. Byl na něj hrubý. Cítí se teď zneuznaný. A to je hanba. Protože tím ponižuješ nás všechny. Rozuměl jsi? Děkuji vám. Ne, já vám. Jdeme. Neboj se. Hele, co jsi mu to půjčil? Díky, Elaine. Máš to u mě. A velice upřímně se omlouvám, mé chování bylo nevhodné. I když jsem měl pravdu a obžalovaný byl usvědčen a já byl shledán zcela bez viny, ale dosti řečí. Ctihodnosti. Vecchio, tímto jsme neskončili. To doufám. Pane? Chci vám sdělit, že jsem se zabýval tou záležitostí převelení. A? Přestože mě myšlenka na návrat domů láká, raději bych zde prozatím zůstal. Nabyl jsem dojmu, že... Cítíte, že byť po svém, máte jim přeci co nabídnout. Ano, pane. Smíte jít. Ano, pane. Don't